Českou republiku navštívila jedna z největších sportovních legend. Do Prahy zavítal sedminásobný mistr světa Formule 1 Michael Schumacher. Německý pilot přijel podpořit Den bezpečnosti silničního provozu. Lidé v řadě měst svolali demonstrace na podporu odvolaného ministra Jiřího Pospíšila. Na té největší v Praze demonstrovalo zhruba 1000 lidí. My jsme dnes zjišťovali i názory lidí, kteří se do demonstrací nezapojovali. V zatím nejrozsáhlejším průzkumu pro naši relaci odpovídala stovka respondentů. Když Jiřího Pospíšila premiér Nečas ve vládě nechce, přišla jeho domovská organizace ODS v Plzni s tím, že by mohl kandidovat na hejtmana. Špičky plzeňské ODS o tom jednají od 9 hodin večer. Více už reportérka Tereza Šnoblová. Terezo, tak jak probíhá jednání? Při dopravní nehodě u železničního přejezdu mezi obcemi Zahořany a Rimani v okrese Praha Západ zahynul večer mladý motorkář. Osudnou se mu stala riskantní jízda a mladík navíc neměl. Skandální ostudu stropili dva detektivové elitního policejního útvaru. Opili se a před brněnským hlavním nádražím sexuálně obtěžovali dvě dívky. Lidem, kteří jim chtěli pomoci, pak vyhrožovali. Spacifikovat je musela až přivolaná policejní hlídka. Požár nákladního auta zkomplikoval v podvečer dopravu v Chlumecké ulici v Praze. Začala hořet Avie, která mimo jiné vezla několik tlakových lahví. Ty při požáru vybuchovaly. Výjimečnou novinku teď testují portugalští vědci. Jde o speciální čip, který detektuje skryté srdeční vady u profesionálních atletů. Novinka, která by mohla výrazně snížit riziko takzvané náhlé srdeční smrti, by měla jít do prodeje už na podzim. Před námi už je další přehled zpráv z domova a ze světa, a to ve zkratce. Muž, který se v noci na včerejšek oběsil v olomoucké vazební věznici, byl skutečně známý podnikatel Pavel Bezděkovský. Potvrdila to jeho advokátka Monika Jirásková, která ale prozatím nechce mluvit na kameru. Za mřížemi čekal Bezděkovský na soud kvůli obvinění z naplánování vraždy bývalého policisty Michala Tofla. Bývalý šéf pražských strážníků Vladimír Kotrouš půjde před soud. Státní zastupitelství ho obžalovalo kvůli úplatku přes 1 000 000 korun. Za to mu hrozí až 12 let vězení. Líčení by mohlo začít už za 3 týdny. Kvůli prázdninám je ale možné, že Kotrouš stane před soudem až v září. Nad pirátem silnic Alešem Trpišovským, který záměrně ohrozil nevinné řidiče na dálnici D1 a způsobil dopravní nehodu, soud dnes vynesl rozsudek. Uložil mu 2letou podmínku, 7letý zákaz sednout za volant a 150 000 náhradu škody. Sám Trpišovský k soudu ani nedorazil a přes právníka vzkázal, že je mu nevolno. Obě strany se po vynesení rozsudku okamžitě odvolaly. Velké vítězství oslavuje americký prezident Barack Obama. Jeho přelomovou zdravotní reformu potvrdil nejvyšší soud ve Washingtonu. Povinné zdravotní pojištění tak začne platit ve Spojených státech od roku 2014. Velkou ostudu si vysloužila ochránka jednoho z nejmocnějších mužů světa, francouzského prezidenta François Hollande. Tajná služba si na prezidentovu cestu do Brazílie zapomněla přibalit zbraně. To, že jim ve speciálním zavazadle chybí, s překvapením zjistili až na letišti v Rio de Janeiro. To, čím včera vyhrožovala Unie bezpečnostních sborů, se zřejmě nenaplní. Odboráři chtěli, aby policisté, hasiči a vězeňská stráž v jeden den, konkrétně v termínu podzimní krajských a senátních voleb, hromadně darovali krev. Tím by ochromili organizace, ve kterých pracují. Výzvu pojmenovali akce Upír. Ministerstvo vnitra i policejní prezidium však tvrdí, že zaměstnance hromadně nepustí. Na služebnách vždy zůstane alespoň minimální počet lidí. Brněnský krajský soud se opět zabýval případem týraného Dominika. Jeho vlastní rodiče mu dlouhé měsíce ubližovali a nedokázali tomu zabránit ani sociální pracovnice, které měly případ na starost. Když jsme vám před měsícem říkali o dramatické záchraně zubožené Feny a jejich 10 štěňat v Nemanicích na Domažlicku, nebylo vůbec jisté, jestli mají šanci následující dny přežít. Fenu někdo vyhodil z auta v lese, venku přežila zimu a pak porodila pod podlahou v opuštěném seníku štěňata. Sama neměla co jíst a hrozilo, že vyčerpáním a hlady zemře ona i její potomci. Všechno ale nakonec dobře dopadlo. Dnešní záběr na závěr je opravdová lahůdka. 3 tanečníci, kteří mají ruce jako z gumy. A díky tomu se právě stali hitem internetu. Neuvěřitelné. Teď pro vás mám ještě upozornění na velkou soutěž s názvem Úlovek léta, která probíhá na webu TN.cz. Stačí, když na něj zašlete tu nejzajímavější fotografii z vašeho léta. Můžete pak vyhrát zajímavé ceny. A to už ode mě byla poslední informace. Přeji vám hezký zbytek večera a klidnou dobrou noc.